Ale jenom vám chci říct, omlouvám se, že jsem prostě hodně dlouho teďka vlastně nenatočil žádné video. Yes, nice. A jenom fakt jsem na to omluvil, ale omlouvám se vám taky ještě za to, že jste nebyli, ok, to taky nový, ale omlouvám se, že jste nebyli u tohohle a já jsem prostě každý den dostáváte tady ten box, ale já, tak jsem, protože jsem to nehrál strašně dlouho, tak jsem dostal všechny tyhle 3 boxy a z tohohle to mi padl tenhle ten tank. Podívejte, co jsem mohl dostat. Tenhle jsem vypadá hodně dobře, tenhle ten taky mega. Ale já jsem rád za tenhle ten. A teda no nic, jdem ho vyzkoušet teda. Samozřejmě pokud jste na tomhle kanálu noví, tak dejte samozřejmě like, odběr a zvoneček, aby vám žádné další video neuteklo. Tak. Yes, okay. Tak. Rychlost. Může to být lepší, ale stěžuji si, ok. Moje první střelba. Přišli jsme o střelce. Pokusíme se ho zastoupit. To si až srandu. Počkej, jak jsi to dělal, kamo? Jo. Tamhle je. Ok, to je docela silný ten tank. Můj i bohužel to mělo. Nice. Sakra, to není dobrý, on sem furt jede. No, možná prošlo přímo skrz, ale nás. Jenom já jdu pryč. Tyjo. To je moje první hra, no. Co chcete? Mám trošku rýmu, takže budu frkat asi celou dobu. Kení. To. Můj mega oblíbený tank. Tak. Voltov tank jsem nehrál asi od... možná od léta. Nebo podzim. No, možná podzim. Fakt zrovna nehrám mega dlouho, jo, takže... to docela i vidět. Ok, to má opravdu. Cože? Počkej, dělej. Yes. Jedeme! Ok. Je tahle, tak to nezůstane. A to nevadí, i taky nebude. Tak. Samozřejmě, že špatná není, každá mapa je dobrá. Tak, počkej, jeď. A jdu jakoby spíš do toho centra, protože tady to mám rád. Oj. Nice. Počkej, já doufám, že není nikdo za mnou. Ne, není, to jsou kámoši. Poskočili jsme jejich pancíř.
Jedem. Ještě ne. Padáme odsud, tenhle tank to koupil. OK, nice. Jo, to je tohle. Nice, mise splněná. Vyzvednout. OK. Nice, berme další. Tyhleti nám tank asi fakt nepadne. Tak tady z toho tanky prostě nepadají. Tady z toho... Jestli to můžu padnout 2, tak to je dobré. Tady z toho můžu padnout 8. Teďka už mi může padnout jenom 7, protože jeden jsem teďka dostal. Počkej, a jak to je vlastně s tím? Tady ten vylepšit 25. Já se budu šetřit zase. To tam vypadá mega dobře, jo. OK. Ne, mám mega málo. Počkej, a tenhle, jo, ten jsem to zase dostal. Ale tenhle. Ten jsem taky dostal vlastně. OK. A tenhle? Taky jsem dostal. OK, ale s tím mě to docela bavilo, jako to... Počkej. OK, zkusíme, jak já jsem vždycky dával jenom klasiky. Tak zkusíme jak něco jiného. Tady je nějaká nová plana. Cože? Jo, to je tohle. Jo, prostě obsazování základu. Taky není špatné. Mě štve, že... Toho mega štve, že prostě... To načítám mega dlouho. Ok, už tomu hledu musím někomu najít. Nikoho nevidím. Takže já vím, že tam taky jedu. Tyhle mě to pasí. Sakra, to je nějaká pevnost. Jo, dobré. Ne, tam má někdo. Tam já nevidím. Oj. OK, to už to vidím. Ne. Yes, tam. Jsem tam, jo. Jo, tamhle ten jeden, co chci. Tamhle! Come on, ne. Kamkoliv by měl uáčko obsadit. Jo, aha, tak dobře. Tak už to změnili? To se mi líbí. Oj. To byla dobrá. Řidič dostal zásah, je sotva při vědomí.
chvíli počkám, protože... Aha, tam už jenom hledám zvuky. Nice. Draj, kam, draj. Ne! Proč bys proti němu jel? Ok, dobře. Pojď, kam, pojď. Nabíj si. Kde je? Pojď. Co? Pojď. Zabil jsem. Což? Co to bylo? Fuck, musím zatleskat, vole. On s 15 hápkama, kam zabil 3 tanky, rozbil. Díky němu jsme prostě vyhráli. Tyhle, to bych já třeba vůbec nedokázal, jako... No, možná. Ale kdybych... to hrál každý den. Což, jak víte, já teďka taky úplně nehraju. OK, nice. No. Já mám rád tenhle tank. Sice jsem s ním hrál asi 3 hry, ale to nevadí, budu rád, to je dobrý. Zbyl. Okay, nice. Do toho! Co to? To o tom třeba vůbec nevím. Kdy jsi tam střílel teďka? Jo, Cčko, aha. Jo, takhle asi tady máme jet. No, Cčko. Proč by si takhle dobrovolně ubíral životy? Nestřílejte k němu. Oj, ok, už mi prostřílí. Pojď. Hajzel, kam to je? To je smrt. Nice. Motor. Ono o mnou. Končíky, co tu je? Díky. Munice zasažena, ještě se to nebouchlo. What the fuck? A ten týpek má vážky. Kam on, ne. Okay. Já zkusím něco. Počkej, o to. Kamo. Počkej. Snipe. Pojď. Dostali to. O! Počkej, musím tam jet. OK. Ne. Dobře, už vím, co to je. Ale on je nějaký healování? Ne. Kamo. Já se omluvím, mám osmáky, který v tady furt koušou klese. Je to fakt hrozný. Nemusím bouchat. Tak. Ty vole.
Kamo! A on si tím, že vlastně koušou těch klece, tak on si tím ničí zuby. Takže já ji v tom musím vlastně bránit. On se možná leknu, jo. Ale... Kamo! Necháš to? Je zvěrou, počkejte. Na chvíli by to mohlo zabrat. Fakt se vám mega moc omlouvám za to, jo? Yes? Dobře. Počkejte ještě. Ale tohle ne. Ty. Pane bože, prosím se toho nechat. Kord ještě večerka. Kam to bylo travný kord ještě večer, vole. Když chcete spát, on tady kouše klecka. Dovednosti, okej. Už jsem můžu být ticho, taktika. Mimochodem, tak co? Já jsem se užil docela dobře. Jsem dostal z Pokémon karet, ano, sbírám Pokémon karty. 151 už jsem dostal tam velký booster, největší papírové Nestorlax, full artové a dostal jsem z toho EX Charizarda. Toho jak tam letí nějak, ne toho jak je za ním to orange. Ani ne toho, ale toho největšího. Oj, okej. Pás je opravený, jedeme dál. Nepřítel zasažen. Čím dál si dál snipe. Přátelský tank zneškodněn. To vidíte části vlastně, kde on není chráněný, takže ty červené části, to je vlastně on chráněný. Takže ty, který nejsou vybarven třeba červenou nebo žlutou, tak prostě do těch něco uděláte. Do černého. Tak je to uvěděno. Pojďte jak tomu tak. Yes. Nice heals. To není špatný fakt, jako. Jo, počkej, oni vlastně... Všichni znáte rychlá zběsila. Pokud to úplně zbožňujete, pokud to teda úplně Nemůžeme se co? Co?
zabijete, tak prostě se healuje to. Jako to je docela dobrý, jako. Kam to nedávaj. Napište, cože vy, když vystřelíte, yes, nice, chápu, vy když vystřelíte, tak prostě, what the fuck, vy když vystřelíte, tak se healujete, tak to je mega hustý třeba. Tak ještě si dáme třeba jednu hru a pak skončím, jo, a pak už, kam tenhle ten, what the fuck, co to je? Tak to je hustý jako. Dávám asi, ale letní dáme dolů úplně, samozřejmě letní, kámo, to je hezký, to je hezký. Tohle, kámo. Mám 1 milion těch korun, takže dobré, v pohodě, zimní, kámo. Já bych dal si tohle, to je mega dobrý, kámo. Pak pouští. Jo, tohle je dobrý, kámo. To je hodně kamuflážní, takže OK. Tak, jednu hru, kámo. Yes! Cože? Jak to? Počkej, to může... Nemohne? Jo, aha, to je... Ne, já si jenom kámo klasiku běžnou. Tak. Kenny. A ten tak nemůže mít hodnost nějakou. OK, tak ten asi ne. OK, ale... Jo, to je tank. 7. Ne, já nevím, já nemůžu vždycky přesvědčit. Tak to ne. Jo, a to je strom, se tam bude. Ten tak vypadá dál nějak melou. Jedu? Dobře. Tam. Já už víš, zasáhli nás do nádrže. Skováme! Okay. Dobře, poslední. Jestli to teďka nedá. Tak budu nasrát. OK, co se mega rychle. Counter. Hej. Jo. Já se ani nabíjí mega rychle, už se nepamatuju. OK, jo, to má dobré.
busík, ok, dobré, co? Takový půl na půl, ok. Ale já si myslím, že tohle je pro dnešní video všechno. Doufám, že se zase brzo uvidíme a čau.